Hi guys, vítám vás u nového videa. Tentokrát, jak jste si všimli podle názvu, tak to bude What's in my backpack 2025-2026. Já už to nebudu okecávat a už se můžeme rovnou na to vrhnout. Nezapomeň hodit like a odběr, moc mě podpoříš. Díky. A my se můžeme asi rovnou vrhnout na to. Takže když se podíváme do mojí aktovky, tak uvidíte bordo. That's me. První tady máme tuhle emergency kit. Tu si ukážeme na konci videa. Potom tady mám tenhle boxík. Máme tady pouzdro, které si taky ukážeme na konci videa. Poté tady máme desky. Jsem chtěla nějaké modré nebo nějaké bílé, ale už tam nic. Velmi set. Poté tady mám další sešity a mám tady moji knížku, kterou vlastně nechci. Jo, jako je to knížka. Tady mám noty, jelikož jsem dneska měla klavír, tak nějaké noty. Tady mám sluchátka, které taky používám, jsou z Allegro, nevím, peníze. By the way, tenhle batok mám od Muna, stejně jako tenhle penál. Mně se mega líbí. Jakože je pěkný, musíte to udělat. Takže můžeme se asi vrhnout na ten penál, protože ta emergency kit je víc zajímavá než penál. Takže tak. Takže první, když se podíváte do mého pouzdra, tak tam vidíte bělítko. Je to úplně normální bělítko. Poté něco zajímavého, tak tady mám tyhle zvýrazňovače. Jo. Nevím, co vám mám říct. Potom tady mám moje oblíbené pero, které píše černě a je z Říma, takže to je můj favorite. A kdybyste se mě ptali na moje favorite černou propisku, nebo nevím, jak to říct, to není propiska, propí to hodně, takže tak. Ale je to tahle z Albertu, F-ko, jo. F-ko. Je to úplně nejlepší věc, takže určitě doporučuji si to koupit. Není to placená spolupráce. Potom tady mám moji další oblíbenou tušku, nebo spíš propisku, která je od mého bratrance. Píše taky černě a je fakt hezká. Samozřejmě tady mám taky hromadu per, potom tady mám nějaké bílé propisky, prostě tak. Další bělítko, kružítko a potom jako pastelky, zvýrazňovače a tak dále. A můžeme se už vrhnout na poslední hřeb dnešního večera, což je emergency kit. Není to jakože emergency kit jako emergency kit, ale je to spíš takové, že prostě potřebuješ to a nemáš to u sebe. Takže tak. Jakože třeba jako make-up. Tak. Jako první tady mám tenhle deodorant. Já nevím, já mám všechny jako, mohla bych si tam dát jako normálně ve spreji, ale potřebuji i takovýhle, takže si tam dám i ve spreji, ale tenhle zachráníme. Potom tady mám houbičku. Potom tady mám tuhle voňavku. Jo. Je to ze Zary a připomíná mě podzim trošku. Takže na podzim se to hodí. Potom tady mám balzám Narty, Balea a nějaký Chupa Chups, které nepoužívám vůbec. Potom tady mám Juicy Bomby, jeden Birthday Bomb a jeden takový ten melonový. A potom tady mám tenhle korektor od Essence.
A taky tady mám tuhle řasenku od Essence, kterou nepoužívám, proto jsem si ho tam dala. Potom tady mám poslední dvě věci a to je Sol de Janeiro 40. Jakože tohle je moje oblíbené Sol de Janeiro. Voní úplně krásně. Jakože připomíná mě léto a jaro dohromady. Nevím. A poslední věc, která mě voní úplně nejvíc ze všem, to je ten Face Mist. Koupila jsem ho v Actionu, stál nějakých 35 korun, jakože bomba. Bomba, a fakt voní jako třešeň. Doslova jako třešeň. Tohle to bylo pro tohle videjko všechno. Doufám, že se vám líbilo a uvidíme se možná u dalšího videa. Bye!